Takže klíčový okamžik, Klárka, úplně první životní jízda, má všechny teoretické informace, aby prostě jela. Přední noha, kam si ukážu, tam jedu, nevadí, nic se neděje. Ty mě natáčíš. Ale já to mám stejně vyplý, nevadí, kam si ukážu, tam jedu. Ano, ano, to je ono. Na přední nohu. Bylo to krásné plužení, nevadí, na levou. Strašně bolí, tak uskočili by. Tak brutál, jsem si nějaký polštář. Dobře, dáme štěplínku od Lucinky, si ji vypůjčíme. Teď si zase ukáž pěkně, kam chceš jet. Tak, dopředu, přední noha. Nevadí, výborně, krásný prvek. Tak, a teď si stoupni. Výborně, na přední nohu a to je přesně ono. Nech to rozjet trošku, ať se ti to dobře ovládá. A dozadu. Paráda. No, ale dobrý, teďko už se trošku nebála a už si jela dozadu. Tak, výborně.